Tady si někdo ho urval, ty jsi ujel na tom, že to umíš a tu motorku si odflákl. Odflák, no. Pojďme trochu jinak, jo, pojďme. To si mi nechce. Teď Já vím, musíš ho navenej. Jsem střílel z kuše, vole, z bazuky, ty vole. Šípy, vole. Tak jsem už je tady, ty vole, no. Auto ještě, prosím. Je. Klíčky do zapalování. Zaboukněte. Nám zavřeš dveře, ne? To moc neumím, ty vole. Prosím. Ty vole, Nepojedem za dveřima dveřma. Teď Jak je přivři, jenom ať se dobře... Teď budeš se smát. Nebudu. Určitě. Tak ale si nezaspaví už, když to po mně chceš, ty vole, ne. Já to fakt jako, ty vole. My nic neočekáváme. No, úplně jsem to přešel, dívej. Úplně jsem to přešel. Jo. Pás? Pás, jo. No tak jasně. Jsme ještě nejezdili s pásem, ale dobře. To je podobné jako ten...